Jak je? Jsem Bruno. Autismus, Haus, chlamydie. Dnes se budeme dívat na nový televizní pořad. Top celebrity nářez mit Bruno. To chystá rozjet se spoustou celebrit? Já. Přece protože tohle je úžasný top celebrity nářez. Till we die? Don't you believe we're gonna thunder down till we die? Eat this. Eat this. Eat this. You can't go in. Kdybyste ten pořad mohli popsat jednou větou, dokáže to tak někdo? Prosím. Nejhorší slátanina, jakou jsem kdy viděl. Vždycky jeden proti tomuto v každé skupině. Hnusné. Jak úchylný člověk mohl přijít s tímhletím. No tak vždycky jsou vždycky dva, že? Radši bych si vypíchal oči žhavou jehlou. To bych ti ale musel půjčit. Lidé, musíme ho rozptýlit, aby to neslyšel. Zaměstnat, víš, něco, Nemůžeš, ne. třeba... Bruno byl aus.